Zdravím vás, lidičky, a já vás tímto vítám u 11. dílu z hry Minecraft. A pro tento díl jsem si připravil ne jakoby speciální, ale taky trošku potřeba věc, protože potřebujeme jídlo, že jo. Máme tady sice krávy, jo, to chápu, jo, ale tak jako nezabijím je, víš co. Takže to je jedno, ale dneska, jak si můžete všimnout, tak jsem začal video tady u té farmy, což znamená, že si představíme farmu, a to tak, že ji se automatizujeme. Takže já bych asi na nic nečekal a šel by sem tady to všechno sklidit. Protože bez tak to budeme ničit, že jo? Takže to všechno sklidíme. Tak, víte, máme hotový. Teďka se přesuneme tady vedle na brambory. To má docela toho dost, co? 64, 28, no ok, ok. To je docela dobrý. Tak, jdem sklidit ty brambory. Tak, máme hotovo, kolik máme brambor? 26, 64, 64, OK. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Jo, a jinak si tak můžete všimnout, že mám diamantový zbroj. To jsem si vyrobil v offscreenu, protože skončilo jeho video s těma dungeonama. Tak jsem šel si vyrobit i tu výzbroj, Protection 4, Protection 4, Protection 4, Protection 3. Tady se mi to nepovedlo, bohužel, ale aspoň něco teda mám. Tady jsme získali, že jo, z toho dungeonu tady ty krumpáče enchantovaný, všechny, myslím. Tady sekery jsme tam získali. Tady luk, power 4, infinity, unbreaking. To infinity teďka popravdě nevím, jestli jsem tam dával já nebo ne, ale myslím, že ne. A to je tak asi všechno. Potom jsme získali ještě nějaký sekery a tady to, ale to jste viděl všechno v tom minulém videu, takže... A pokud jste to neviděli, tak se běžte samozřejmě podívat. No a my se teda můžeme pustit do ničení farmy. Co tady chceš? Chceš zase plesknout? No, já jsem v tom minulém díle taky tady jako takhle plesknul. Přímo tamhle, když šla ke kravám. Zkus tam přiblížit. Nechám tě ještě žít. Možná potom z těch... jak se jmenuje? Z těch plotů, jsem si vzpomněl, docela pozdě, ale ok. No, to je jedno. Z těch plotů můžeme potom udělat po případě další farmu. Teďka nevím sice na co, možná na ty slepice, že tam něco bylo pod tím komentářem, že já tu udělám slepice, tak můžeme udělat na ty slepice, jen tak, nebo na prasata taky můžeme, ale uvidíme, uvidíme, co se nám naskytne, jaká možnost. Tak, tady to máme zničený a teďka jenom potřebujeme si teďka uklidit ty věci a potřebujeme hlínu. Potřebujeme hodně hlíny, no budeme potřebovat hodně hlíny. Tohle si všechno tady zatím uklidím. Tak jo, máme uklizíno. A teďka co uděláme, tak nejdřív zaděláme tady tu vodu, co je tady dole. Takhle. Hezky krásně celou. Uděláme si nekonečný zdroj tady zase vody. A uděláme si ho třeba, můžeme tady zatím. Protože potom budeme vyvádět pro vodu, že jo. Teď tebe jsem tady nechtěl zrovna, ale ok. Tak se dáme tady a tady. Tak. Tady jsem si vzal z domu a kýble. Tak si tady rovnou dám takhle kýble. A máme nekonečný zdroj, nice. To jsem vysvětloval, že jo, v minulém videu. A teďka. Přichází trošku složitější část. A to konkrétně přímo ta automatická farma. Takže jo. Nejdřív si navrhneme, kde chceme, aby padaly ty věci. To by asi bylo nejlepší takhle na začátek. Tady si vezmu truhly. A já teďka popravdě nevím přímo ten systém toho, jestli by šlo, aby jsem dal takhle bednu. Takhle bednu. A tady na ní hopry a další bednu. Můžeme to vyzkoušet. A zkusím dát něco do té bedny nahoře a uvidíme, zda ta věc propadne dolů. To by mě hrozně zajímalo a bylo by to úplně super, kdyby to jako takhle šlo. A myslím, že to takhle funguje nějak, protože já se v této absolutně nevyznám, jo. Ale absolutně. Takže vyzkoušíme, dáme si třeba vodu. Nice, funguje to. OK, dobře.
Okej. To je hodně dobrá zpráva. Takže jo. Jo, tebe nemůžu zase to, protože ty nemáš to zelený, okej. Takže takhle by to nějak vypadalo, jo. Akorát v tom případě ta forma bude hrozně vysoko, ale. No, to by jsem asi nechtěl. Já bych sem potřeboval, aby ta forma třeba byla, aby ty ho privedli. Ty to bude hrozně vysoko. Jak to udělat? No, já si tady zkusím něco navrhnout a potom se vám ozvu, až tady něco teda spráskám dohromady a všechno možný, takže jo, takže se za chvilku uvidíme, takže zatím čus. 6.5 hours later. Tak jo, jsem tady zpět a nějak už jsem to tady teda navrhnul, ne teda přímo ty bedny, ale já si to představu tak jako v mý hlavě, jak by to mohlo vypadat. A teďka si jdem vyrobit ty hopry, nebo jak se to jmenuje, myslím, že hopper. Jdem si jich vyrobit víc, potřebujeme jich kolik. Tady bude tejto, tady poteče ta voda, takže jeden, tady dva, tři, čtyři, pět, šest, a tady asi sedm, osm, devět, no uděláme jich 10, po případě se to bude hodit jindy. A ještě potřebujeme, myslím, že česku na to. Takže si jdem vyrobit ještě česku. Ty máme tady, ale on nevadí. Takže si vyrobíme česky. Tři budou, no tři nebudou stačit vlastně, protože to je na každou jednu, že jo. Já slyším ty zvuky, protože to možná bude trošku víc nahlas. Tady Music and Sounds. Dáme to tak na desítku. Jo, to je o dost lepší, takže pohoda. Tady si dáme to dřevíčko. Tak, honem, bedničky. Vyzkoušíme, kolik jich bude. Myslím, že se to dělá takhle, nějak. Dělám to správně? Dělám to správně, ano. Tak, super. 6 hoprů, takže ještě doděláme. Potřebujeme víc. Ale, no tak, nech toho. 12, OK. Why not? To se vždycky hodí. Takže teďka ještě potřebujeme. Co jsem to chtěl? Jo, ještě si vyrobit další česky, protože potřebujeme, že jo, na uskladnění surovin, co z toho padnou. Takže si tady vyrobíme třeba takhle ty čtyři česky, co jsem měl v inventáři. Tady to vrátíme. Budeme třídit. Tak, a teďka momentálně to vyzkoušíme, jak by to šlo. Já musím vlastně odtejtuť, myslím. Takhle. Ano, přece takhle to chci. Takhle odtejtuť to chcem. A hnedka vám vysvětlím důvod, proč to chci takhle. Tady vlastně potřebujeme ještě takhle namířit sem. Já teďka nevím, jak. Takhle? Ne, to míří tam. OK, takže to potřebujeme dát. A půjde to takhle, když to tam položím? Ne, to jde dolů. OK, takže se potřebujeme dát bloky. Takže takhle chci, aby to vedlo rovně. Teď to dáme pryč. Kam to chci, aby to až vedlo? Nechci to nějak extra daleko, tak třeba to dáme jenom takhle. Sem pocať. A vyzkoušíme, jak to teďka bude, když sem dáme teda česku, která bude směřovat takhle dolů. Jsem si vlastně takhle schody. Doufám, že to bude takhle. Ano, nice. A teď to dáme sem. Takže tohle je ten celý můj systém toho, jak by jsem si představoval, aby to bylo. A teďka. Co jsem tady vlastně udělal za kamerou? Postavil jsem si tady plochu, kde bude už třeba brambory tady budou, nebo tady budou mrkve, to je jedno, prostě něco tady bude. A základ je ten, že potřebujeme postavit 8 bloků takhle na tu první, no na ty první dvě plochy, jo. Takže se to spočítáme, jestli jsem to postavil dobře, protože moje matika tady to, no to není moc jako dobrý, jako sláva, jo, ale tak zkontrolujeme si to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ano, mám to správně. Takže 8 bloků plochu.
aby vám vlastně stékala voda, protože voda stéká 8 bloků. A tady na konci nechcem, aby to přeteklo, chcem, aby se ta voda dostala sem jenom. Tak, pokročujeme dál. Tady teďka si uděláme takovou vyvýšeninu, jakoby vop jeden blok. A to takovejhle, že tady vlastně voda přeteče a sebere další. A tady to je jenom 7 bloků. Takže 1, 2. Já to nejdřív udělám takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, máme tady tu plochu, kde je 7. Jdeme se vrhnout na tu druhou. Já to nejdřív asi posekám ten strom, protože to tady akorát bude překážet. Tohle je docela velká farma. Tak, máme vysekáno. A teďka momentálně se půjdeme vyspat, protože zase je noc, že jo. Tak nebudeme přece stavit ve tmě, takže se jdeme rychle vyspat a pokračujeme ráno. Tak super, vyspáno, dobré ráno. A jdem pokračovat v naší velkolepé stavbě na automatickou farmu. Takže, tady jsem to teda vysekal a teďka zase položíme takhle bloky. A vop jedno takhle nahoru a zase 7. Tak máme hotovo. Teďka uděláme to samý, že vlastně zase dáme op jedno. Teda doufám, že to stane dobře, ale když jsem se to zkoušel v kreativu, tak to fungovalo, jo, takže doufám, že to fungovat bude i tak. Tak zase bloky hlíny, 4 a zase 7. Máme hotovo, 7, 7, 7, 7, tady jenom 8. A ještě tady vysekáme ty stromy okolo, protože to tady bude akorát zavázet. Tady ten cripple strom, to taky musíme dát pryč. To vám všechno tady to prostříhám, takže se uvidíme, až ho teda posekám. 5 minutes later. No, posekal jsem ho, ale nějak nemizí, takže se asi půjdu ještě podívat tady dovnitř. Já jsem to nechtěl dělat, protože jsem na tyto línej, na ty cripple stromy. Ale dobře, tak jdem na to. A tady seš, no konečně. Tak doufám, že to bude asi všechno. Ještě tady zkusíme takhle jenom hrábnu do toho listí, ale vypadá to, že už to mizí, takže doufám, že už tady žádný dřevo není. No, snad teda tady už nic nezbylo, ale vypadá to, že ne, protože to krásně mizí. A doufám, že tady nedošel ani stej toho. No, počkej, to je taky ono. Že by byl takhle velký, nebo ne? No to víš, jo, to je asi ono. Aha, ok. Tak to ještě rychle zničíme teda. Tak. A doufám, že to teda zmizí za chvilku. Ale že by byl takhle jako rozlehlý, jako tady velká koruna, tady jako vedle, taková vedlejší koruna. OK, nebudem to řešit. Potom se s tím pohraju, třeba v screenu. Tak, jdeme se vrátit k naší farmě. Teďka, co by bylo dobrý asi udělat, tak postavit stěny okolo. A já přemýšlím, z čeho to udělat, aby to bylo takový hezký, jo, ale já nemám moc bloky, takže to uděláme z normálního cobblestoneu a popřípadě to potom změníme na něco jiného. Takže já si tady vezmu cobblestone, budeme ho potřebovat fakt hodně, protože já jsem nepromyslel vlastně, že tady je nerovný povrch, takže budeme potřebovat tak dvojnásobně víc cobblestoneu než jako obvykle. A já tady vlastně ještě můžu udělat to, že tady to můžu takhle spojit, aby tam neprotekla potom voda. Takhle. Potom ještě teda takhle, kde vlastně poteče ta voda. Tak takhle to udělat. Tady to samý. Tak, aby jsem se potom s tím nemusel takhle to zaobírat. A počkat, tady teda co ještě? Jo, tady to můžeme vyplnit. Tady jenom poteče ta voda. A počkat, já tady potřebuji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jo, takže takhle to potřebuji mít, aby to bylo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže když takhle přeteče, tak snad to tam dojede. Jenže to se tady nepřeváží, takže já to potřebuji mít takhle. Takže tady potřebuji mít 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, OK. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tady musí to vyflusnout, takže 8. Ne, vlastně vyflusnout, to musí být tady jenom takhle. 8. Takže to uděláme takhle.
A můžeme to rovnou vyzkoušet, jak to teda bude vypadat, když to takhle pustím tu vodu. Jo, OK, takže jsem to měl dobře, jenom já jsem vůl. Takže takhle. Neumím zase počítat, říkám, ta matika prostě, no. Co? Jak to, že to nefunguje? Tak takhle. Jo, takhle. Tady co? Tady taky dobrý a tady? Nice. Takže první máme. A teďka se vrhneme do těch dalších tady. Tady vedle, co budou, a to bude přímo takhle vedle toho, jo. Tady to uděláme to samý na té straně, akorát teda si dojdeme dolů. Tak jo, takže začneme úplně stejně. Takže 8 bloků tady. To prostě jenom podle risky si to dáme. Tady takhle, krásně, sakra. Sakra, sakra, parkour, neumím. Tak, jdeme teda tady to takhle postavit. Tak a teďka vlastně to musíme ještě obestavit, aby voda, že jo, nestekla dolů. A vlastně já jsem si uvědomil, že ty stěny tady ani nemusíme mít, že to stačí mít jenom takhle. Že já v tom kreativu jsem stavil, že jo, stěny úplně jako od země až nahoru. A tady vlastně to nemusíme dělat. Tady stačí jenom takhle. Tak to se mi uděláme na té druhé straně takhle, začnu od zhora. Tak máme hotovo. A vypadá to, že je zase noc. Takže se půjdeme zase vyspat. A počkat, já to tady nejdřív zase spočítám. Jo, takže tady máme 8. Ale mělo by to, myslím, že fungovat úplně v pohodě, tady to. Akorát já se obávám toho, že to musí mít úplně jinak tady. Protože vy se musíte potom na konci dát ještě cedulky, aby ta voda, co bude stékat tady, vám nesekla do toho. No, nejdřív se jdem teda vyspat a dostavíme to teda, až bude den. Tak, vyspáno. Můžeme pokračovat v našem díle. A tady jsem chtěl říct, že vlastně to potřebujeme udělat ještě trošičku jinak, jo. Protože tady nemůže být vlastně tady to nějak. Protože když tady bude voda, jo. Tak ono tady bude stejkat. Tady taky. A tady, jo. Ale háček je v tom, že my, jak tady ta voda potečí po té hlíně, tak tady se to sklouzne a my tady musíme mít cedulku, aby vlastně ta voda nevkročila do tej toho. Takže to musíme ještě takhle o jedno zkrátit celý. Jestli mě chápete. A to všude. Takže tady si vezmu tu vodu zpátky a tady to musíme zkrátit. Takhle. Tady taky. Kde seš tady? A tady to přiteče teda sem. Takhle tady se to zastaví. Takže my to můžeme udělat vlastně takhle. A teďka takhle. A to se mi bude na té druhé straně. Takže teďka se jdem podívat teda, jak to funguje. Jestli jsem to zase vykopal správně. Jo, dobrý. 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 Super. Tak, to se mi jde udělat tady. Tak, máme hotovo. Já jsem dostavil i ten hopper. Máme to úplně všude stejný, akorát tady teďka nevím, teďka si nejsem popravdě jistý, jestli to musíme udělat taky. Tady si fakt nejsem jistý, jestli to musíme taky udělat. Ale teďka taky si nejsem jistý, jestli jsem to dělal i v tom kreativu. No, uvidíme. Já jdu tady pro vodu. Tady si nabereme vodičku a jdem to zkusit teda tady nahoru pustit. Tak. Tady se převáží, super. Jo, tady potom dáme teda bloky, tady se taky převáží a tady to skončí. Nice. Takže nám to funguje tak, jak má. Teďka vlastně takhle můžeme dát tady ty bloky sem. Stačí nám takhle opět jeden, aby se tam prostě vešly ty cedulky. Nemusí to být nějak extra čínská zeď. Tak. Tady taky to samý na druhé straně. Tady taky radši to dám. Tady radši taky. Tady takhle na 100% to musí být. Takhle, tady to je.
A tady myslím, že taky může být zeď, že to ničemu nevadí. Takhle. A máme hotovou, myslím, že takovouhle farmičku. Tak, já jdu teďka udělat cedulky. Tak, tady si rozkraftíme hodně dřeva, protože potřebujeme hodně cedulek. Uděláme si zatím jenom takhle. Stej toho. A teďka nevím, jak se to dělá, myslím, že takhle. Hej, jo. OK, tak uděláme úplně všechny, co tady máme. To by mohlo asi stačit, předpokládám. Torčky ne, styky se vrátíme. A já to jdu teda tady položit. 2000 years later. Tak jo, máme hotovo, už jsem tady všechno položil, můžeme se vlastně ukázat, jak jsem to položil. A tady po mé levici, tak tady, že jo, takhle, aby ta voda prostě z toho nestekla. Je, co to je? Jo, tak to asi máte dát vy, že jo. Aby tady ta voda nestekla, tak to musí být takhle prostě na té zdi. Jakoby nad tejtou vodou, dá se říct, a to všude, jo, tady, tady, všude tady. Na druhé straně to samé. A teďka, co nám jediný zbývá, tak sem položit dispenzery a dát do toho kýble s vodou. A jo, ještě to vlastně tady to musíme zacpat, to jsem se neuvědomil, takže jdem pro věci tímto zacpat. Tak jo, mám na to speciální takovýhle sleby, stone sleby, protože mi se hrozně líbí. Takže to vlastně můžeme udělat rovnou takhle, tady to třeba taky dáme, aby to tam bylo prostě, no. Takhle se to tady můžeme dát. A teďka počkat, teďka to potřebujeme dát. Ne, to tam nemůže být. OK. Jak to tady udělat? Protože když to dám jenom takhle, tak tam proteče ta voda. Ale když to dám níž, tak se to zastaví. Protože to má, že jo, blok významu. Že takhle by to tam ještě proteklo, jenže jak to je takhle, prostě ten sled takhle nahoře, tak je to braný jako blok, takže tady se to bere jako celý blok, proto tam to neteče. A v tom případě jsem se domníval správně a musíme to taky takhle udělat, no, že to musíme zkrátit. Takže to zkrátíme. Takže budeme potřebovat ještě ty hopry. Takže takhle, tady to takhle bude. Tady bude to samý, takže takhle. A tady bude to samý, takže takhle. Takže potřebujeme ještě jeden hopper udělat. A teďka vlastně můžeme udělat to, že to můžeme dát takhle. Tady ta voda už neproteče, tak to jdem teda postavit. Tak máme hotovo, máme to postavený, můžeme vyzkoušet teda vodu. Když sem položíme vodu, takhle to zastavíme. Tak normálně teče, teče, teče a tady se zastaví. Takže super, funguje nám to, připravený to máme. Jediný co, tak teďka potřebujeme jenom redstony a takový ty blikačky, nebo jak se tomu říká, teďka nevím. A jdem teda na to. Já to jdu teda postavit, nebo ne postavit, vyrobit. A až to budu vyrobený, tak jsem zase vozvu. Tak jo, jsem tady zpět. Už jsem si vyrobil úplně všechno. Mám tady 8 dispenserů, jeden ten hopper teda, co nám zbývá. 7 tady těch redstone repeaterů, 56 redstoneů a balíky vody. Takže teďka si sem jenom takhle dáme ten hopper. Doufám, že vede dobře a myslím, že asi jo, měl by. Tak a teďka se vydáme sem nahoru. Tady takhle položíme tady ty dispenzery. Do toho dáme balíky s vodou. Tak teďka to spojíme, sem dáme takhle jeden ten repeater. Nemusí tady být, jo, ale já ho sem dávám. Takhle od toho dáme cestičku redstoneu, tady to samý. A já to vždycky dělám tak, že to takhle předtím dám až, aby to prostě ten signál tady takhle byl. Tady jsem to už dal blbě, takže tady. Tak, na druhé straně jdem udělat to samý. A sem bychom teoreticky taky mohli dát. Nemusíme, nebo vlastně musíme. Jo, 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 vlastně musíme. Takže já ho dám až třeba tady takhle. Využijeme místo. Mně došel redstone, no. Takhle rychle. OK. Tak, 7 repeaterů využeno. Teďka si jdem ještě pro bloky, protože mám 7 bloků. Je to strašně náročný na materiál, ta farma docela. A co uděláme, tak uděláme tejto. Tak jo, nějak jsem tady udělal. Udělal jsem tady takovouhle místnůzku, ale tak
Vypadá to hnusně, ale svoji funkci to bude plnit, to je hlavní. Teďka jediné, co nám zbývá, tak jenom ještě tady dodělat redstone, co si byl pro redstone. Takhle to navíc na ten čudlík, je to tady, myslím. Funguje to? Když na to kliknu. Taková menší vsuvka jenom. Mně se stala taková menší chybička. A to bylo to, že jsem si odstranil záznam toho, jak jsem tady opravoval redstone systém té farmy. Není to nic takového zajímavého, bez tak jsem to chtěl tam prostřídat všechno. Ale řeknu vám jenom to. Jo, tady vlastně vidíte, že jo, v plný kráse tu farmu. A to vidíte i potom. Že tady jsem měl jenom obrácený ty redstone repeatery. A že to nefungovalo, takže jsem je musel vykopat a obrátit je. Tam ty taky, protože jsem to měl špatně položený jenom. A vlastně co jsem tady udělal, tak jsem tady to takhle spojil všechno k tomu čudlíku. A když to spustím, tak se to vlastně všechno sklidí. Vy jste si to nic neviděli, protože já vůl jsem to odstranil prostě. Ale to se stává, jsem to chtěl jenom přejmenovat a místo přejmenovat jsem dal odstranit, aby jsem se tomu vyznal, jo. Ale stalo se stalo, takže tady to natáčím znova. A dám to do toho videa jako vsuvku. Takže se omlouvám, ale stalo se stalo, no. Takže nic jako jiného jsem tady snad nedělal, myslím. Možná jsem tady dodělal jenom nějaký hopry, ale nevím. Ale ty restony to jste neviděli. No a vlastně teďka se můžeme přesunout k ukončení videa. Tak jo, máme hotovo, máme hotovou farmu. Já jsem rád, že jste sledovali tohleto video. Pokud se líbilo, tak se podívejte tady doleva a tam máte ještě cedulku, nevím, jestli to jde vidět, ale myslím, že to asi nejde vidět, ale to je jedno, vy víte, co tam je, odběr a like. Omlouvám se, že tohleto video bylo tak krátký, ale tak snad jste si ho užili. Dále, pokud jste si všimli, vy pozorní, tak doufám, že teda je tam lepší hlas v tom videu, jelikož jsem dostal mikrofon od Ježíška, takže doufám a věřím v to, že ten zvuk bude lepší. Takže jo, pro tejto video by to bylo všechno, omlouvám se teda, že to bylo takový kratší než obvykle, než to teda 10. díl, protože ten je hodinovej skoro, ale to je jedno, mějte se krásně, mějte se fajnově a zdar!